která požádá ministerstvo vnitra o udělení státního občanství České republiky a její žádosti bylo platně odmítnuto. Jmenovala se dnešní hodně, kterou stavila k složení státu občanského slibu a k předmětí listině o udělení státního občanství České republiky. Vážená paní, dnes se vyjádřím k našemu vztahu k naší republice Vánoce a se vztahem k naší státní občanství. Vzhledem k situaci, která v současné době je, musí jsme způsobit i náš občan. Musíme si podávat i různé kroužky, proto je občan kratší a vnímám na tím zapěřené, že se z nimi slibuji na svou čest věrnost České republice. Slibuji, že budu dodržovat její ústavu a ostatní zákony České republiky. Prosím vás, abyste povstali. Zahrajte Českou státní hymnu.